Teď po mně už nemá jít. A ještě další, jo. Musím nahoru. Jsi vyřízený. Jak to? Kde je ten parchant? A nechte mě už. Tady je mise hned. Jsem dal nějak vedle, ne? Tak si ji hnedka vemu. Tím se toho třeba zbavím. Na mostě, jo. Co to je za volovinu? Teď je to ono. Vyhoď ten padák! Ježiši Maria! Já se tam rozmáznu. Za to bych měl mít taky ocenění. Kde to jsem? To bych potřeboval vrtulník, abych se tam dostal. To je docela dálka. Když pojedu autem, tak to nedopadne dobře. Ještě bych si to měl takhle označit aspoň. A sem je to docela i blíž. Co je tohle? Něco, někam se dostat. Smugglers, tak já půjdu nejdřív sem. Takže bych to střihnul. To nebude dobrý nápad, střihnout to rovně. Bo bude. Myslím, že ne, tady bude někde voda. Blízko. No, zkusím to. Ježiš, já nemůžu jít. Už teď toho lituju. Já jsem říkal, že tam bude voda. No, v pohodě. Tohle byla popelnici. Toč to! Je, skoro jsem to vybral. Nebej tohle opičáka. Proč jim dávají takovýhle krámy? Člověk chce jet hezky vedle silnice. Ne, do vody nechci. Nějaký speciální skokánek. To bych měl otestovat. Musím to otestovat. Zpátky a na skokánek. Padalo to, že to vede přímo do elektrického vedení. To bude docela zajímavý skokánek. Tak. Uhni, teďka skáču. Skáču do elektriky. Já jsem se netrefil. Něco bouchlo. Tak. Teď.
No, budou bez elektriky. Tak si nějak přes vodu. To asi nepřejedu, mám takový dojem. Skoro. Ojže jo. A už jenom kilometr. No, snad mě to tam navede. Ojže jo, pojedu tudy radši. Ne. Protože je to zase na druhé straně. Moment. Aha. No, ale tohle už nepřejedu. Ježišmarja. Nesnáším dva stromy u sebe. Za mnou se určitě nevydáte. Pomalinku přeskočím. Hop. Tak a co vy? Oni se za mnou vydali. Oni jdou po mě na lodi. Tak. Děláš tady v prostředku? Tak. Onem na břeh. Po břehu už to bude rychlejší. Trošku něčeho. Půl kilometru budu běžet pěšky. To se mi moc nechce. Já nemusím běžet. To můžu dělat mojím přitahovacím způsobem. Což by mohlo být rychlejší. Jsem to auto, říkám. No je to. Koleno. Co ješ tady? Jasně, koleno, co bych pro tebe neudělal. Kam jsi to hodil? Ne, furt to samý. A kolik mám nabů tady v tom? Uvidím. Co to je? To chci. No jo. Nebudete po mně hned střílet, že ne? Si to chci užít. Co to? No to je kulomet dostupný pro každého, kdo tudy jde.
To je pořádná kára tohleto. Zdá se, že to má jenom jednu rychlost. Takže si pospíším. Já jsem to přejel. To si couvnu. No to i hrabe. Co tady zkoušíš? Co tady na mě zkoušíte, se ptám. Dejte to sem, Ježíši Maria. 4, 3, 1, 3, 4. Nauč se nejdřív házet granáty a pak něco zkoušej. Já bych si měl vzít nejdřív náboje, než začnu něco zkoušet. On hází svým lidem pod nohy granáty. Sice hezký, že jsem udělal misi, ale všichni tady po mně jdou. No, dobrý, no. Kdo mě z toho dostane? Co se to tam děje, sakra? Vylejzat. Ale už o mě nevědějí. Takže chvíli počkám, vemu si tamhle ten vrtulník. Je tam, že jo? Tam není, nebo je tam, nebo co to? Kašte. Kulový. Tady za základnou, že tady nemí. Tady nemají ani vrtulník pro mě. Běhám s prázdným. Já nemám žádný náboje do ničeho. Co je tady v tom? Granáty. No, to si teda zastřílím. Máš si za co schovávat. Aha, jsem do teďka myslel, že stačí, že se musí střílet do toho, do té hlavy. Do hlavy té bomby. A ono ne, to stačí prostě jenom do ní. Z dálky zničím, co můžu. Tak, tohle bychom měli. Tady to odstartuje přímo mě do ksichtu, už to vidím. Jako bych to neříkal, ale naštěstí se to nezaseklo. A bum. Až
Škoda, že to nemůžu řídit rovnou. A teď jsem viděl někde něco. Lékárna, ale já mám skoro plno. Tady jsou nějaký věcičky, to mi dejte. Mě nezajímá tamhleto. Až tady není vrtulník, tak já se ani nemůžu rychle dostat někam. Je, tam jsou nádrže, ty si odprásknu. Tohle se mi líbí. Jestli je to ono. To není ono. To se mi nelíbí. Čekat. Co jsem to tamhle viděl? Něco odbouchnutelného. Tak, teďka potřebuju tuhle klávesu sem vlíst. Já to asi netrefím tady skrz to. Ne, člověk jednou pořádně nezatáhne ručku a takhle to dopadá. Co to děje, sakra? To jsou taky. Co to je? Taká hromada náloží. To jsem ještě neviděl. Couvnu trošku, protože tamhle byla a tamhle ještě bedna. Zastavím. Lezu si doděla. Říkám doděla. Tohle odprásknu. Co je? Já furt nemám ani jeden náboj. Ale si vemu. Ale... Kdybyste nekecali, tady byla taky někde krabice. Tamhle už ji vidím. Tady zatím je taky... A konečně náboje. Navalte všechno. Jako do té druhé pistole nic, jo. Mizím. Musíte nějaký auto. Třeba tohle. Podívám se kam chci. To je zase někde... Co, jak se to jmenuje? Tam bych mohl. Jenom kilometr. To málem nevytočil. Podívejme se, co to tady máme. Není to náhodou to moje oblíbené auto? Já si myslím, že jo. Ještě to prošmejdím tady. No jo, moje oblíbené. Ty stichni, ty taky stichni a je klid. Furt budou nechávat ten bordel a já bych to uklízel.
krabice. Tak, můžu jít. Akorát, že tohle nemá normální kulomet, tohle má jenom rakety nebo dělo. Já už jsem dávno pryč. No a nic, asi tady. Tohle k tomu ještě vlastně patří. Tady někdo mluví. Nemluví. Zdar. Kde je sakra? Ne, on to nevyjede, tenhle uťák. Zaměř na ní, tak. No, já se tady zaseknu. To je oblíbený auto. No, konečně to dostal. By to chtělo pásy, no. No tak to jemu tady po pobřeží, doufám, že to přejedu. No, to už je v pohodě. Můžu si to trochu kácet ručně, ale... Šutr! Ne. Moje auto. Proč to vždycky skončí takhle? No, ach jo. 700 metrů daleko. To mi asi bude na nic, když tady pojedu. Musím je tamhle nahoru. O, bych mohl vyšplhat a podívat se, co tam je hezkýho. Jestli tam něco bude. Ono je něco hezkýho už rovnou tady dole. A hele. Čuk čuklá. Co to je za lidi? Hodný. Jsou kolenáři. Jestli mají čelenku. Nejsou, to jsou prostě pracovníci. Tady přece nemůžu nechat. Ale 25% complete, to bych mohl udělat celý. Tady trochu porozhlídnu, když už jsem tady teda. Jsou ty vzducholodě, tam se taky budu muset podívat. Musím se na to podívat z výšky. Ano, samozřejmě, že tam něco je. Ne, on mi to neto. To, že se tam nechyt. Chytnu se sem. Tak ještě se chytnu sem. Skočím, ale to. Tak. To máme kolik? 42%. 50. Šoupnu granát. Nedopad tam samozřejmě. Co pak tady ještě mají? Tamhle je bedna dole, tu si potom seberu. Tamhle jsou dvě nádrže a bedna.
se podívám tamhle nahoru. Když se tam musel trefit. Jestli to vůbec jde. Ne, nepadej, nepadej. Co to tady vůbec stavěj? Tam nemůže dopadnout nikdy. Takže dvě bedny dole. To je asi všechno. Ale to nedá dohromady. No, s těma dvěma nádržema. Asi taky ne, podle mě. 100%. Tuhle jsem neviděl. 91. A je to. No, takže to nejde. Teď mi dejte nějaký auto rychlý. Samozřejmě tady nic nejde. Já si vemu tohle, s tím jsem ještě nejel. Kufry. Pojedu mým bezpečným prostředkem. To vůbec nejede, ale rozhodně to jede. Jak rychle sakra jede ten vrtulník, letí? Letí... Nevím, ale rozhodně rychlejší než tohle. Když už se mi to rozjelo, tak musím zatočit. Já tam nepojedu hlavní cestou, já tam vemu, nějak úplně jinudy. Tak, rozhodně si vemu jinou zbraň. Do týhle mám 0 nábojů. A hele, nějaký speciální vrtulník. A tady budou asi hodný na mě, ne? Mouchy. Asi do toho aspoň nalezu, aby se mi to započítalo jakože 50. vozidlo jsem osedlal. Tak, kdo ví, kam mě zavede tato mise. Si to. Scorpio, let me tell you about Mama San Lee, the proprietor of the world's only blimp whorehouse, the real Mile High Club. She has dirt on just about everyone in Panao, even me. And now, guess what? She's got some nasty dirt on the president too. We want you to get your hands on that info. Let's start with the laptops located at the club before the government gets a hold of them. Takže já mám misi přímo do vzduchu lodě. A tady ta moucha se rychle rozletěla. Sice to nic nedělá, ale zdá se, že to lítá celkem rychle. The Mile High Club, yes. So many sensual memories. Pardon me for being a hopeless romantic, but a better whorehouse I never did see. Any dark desire can be catered to at the Mile High Club by their army of sensual professionals. And remember, Scorpio, don't go in guns blazing. To the guards, you are just another whorehound. Play your part, my friend, and enjoy the trip.
Já to odprásknu a pošlu to k zemi. Teď musím sám ručně přistát. Tady vyladím tu muziku a nejdřív si to sejfnu. Sejfuj, rychle. Ale nejdřív jsem jako hodnej. Nejdřív si tady vemu dárek. A hele, letadýlko, si vemu ještě další dárky. Ty jsi zlej? Co to je, no fuj. Laptop. No, tohle už je lepší. Co se stane, až tady na to šáhnu. Čtyři. Parchante, jeden. Ty taky. Já jsem se jenom šáhnul na počítač. A nezačal vyšilovat. Jsou dneska lidi. 1, 2, 1, 4, 3. Se tady bojíte? Striptéři se bojí. Takových flašek. Nikdo není zlej. Barmani. Barmani jsou prostě zlí. Uní, sakra. Boj se někde jinde, co to je? To je hezký. Nejde zničit. Něco, co si sevžeru. Tak kde jste, ale? Jste tam dole. Jste lami. Já si jdu sbírat kufry. Tak. Já jsem myslel, že je to kufr, ona to byla zbrání. Tak ale tady někde to bylo, tady. To je asi někde venku. To taky umím. Co se schováváš za striptéra? Tak. Prachy. Navalte je. 42%. Tady se nebojíte, jo? Co ty tady tak divně koukáš? 3, 4, 3, 1, 3. 3, 1, 2, 3, 1. Jste tady jak na střelnici.
vyřešil za pochodu. Tak, tady to vemu horem asi. Jedna, dva, čtyři, dva. Tak, kde se vyrojíte? Chci vidět, jak to vybouchne. Že ono to neto. Se neodpočítalo. Jak bych se tam dostal zpátky, sakra. To je těžko. Sakra, ale jestli to není na čas, tak se tam dostanu. Kde je nějaký... No, nedostanu, protože mě to vykopne. O bože, proč já? To budu někde na zemi teďka, ne? Na začátku mise, no prostě, u toho vrtulníku. No já jsem tady, tak je to dobrý. Dva východy, kudy se tam dostanu. Nic nejde. Já chci ten kufr, co tam je. Sem ještě můžu. Vchod, ale bedna. Entrance jsou dvě. Uf, ne, ne, ne. Teď je to na čas. Chcípni, taky chcípni. Teďka to tady. 4, 2, 3, 1, 3. Ale to jo. To nic nedělá. Uhuhu. Tak. Zase brokovnice.
sice byla dobrá. A co je tohle normální auto? Nic moc teda. 85%. Tak dejte mi něco, co má náboje a můžu to mít v ruce, aspoň tu pistolku. Jo, tady byla... Ježiši Maria! Proč se nemůžu chytit? Ach jo, bože můj. To se mi snad jenom zdá. Modrý už mají velký liv. Bych potřeboval až tam. Jsem mohl mít letadlo. Co když udělám? Kulový udělám, no. Ech, jo, pane bože. To jako když mám padák, tak se nemůžu přitáhnout, nebo co? Musím vyzkoušet. Jsem někde na pustým ostrově. Teď budu putovat pouští. Světýlko v dálce, tak tam jdu. Budu se plavat jak lama. Ach jo. Mohl jsem tam mít 100%, mohl jsem si vzít letadlo. Ne. Spadnu dolů jak pako. Tak dělej, už tam došáhni, ne? Tamhle to vypadá blíž. A víc obydlený. Že má tady tu kotvu. Jinak bych tam běžel půl roku. A když já bych si mohl zavolat eskortu. Když on je to zase za mořem. Loď, zachraň mě. Trosečník. Tady je trosečník, zachraň mě. Tak. A mám loď. To rozkalím to sem. Oni mě sledujou. Hele, kolonel. Já ho vyčistím brokovnicí. No, možná kdybych chcípnul, abych se objevil zase na té vzducholodi. To taky možný.
Uvidíme, co se stane teď. Jestli to přežiju nebo ne. Sakra, ho to ukazuje na pěknou dálku. Tady je pokácený stromy. On je asi vevnitř někde. Tady trochu takhle. Jsem asi neudělal nejlíp. Tak takováhle strategie nefunguje, skočit tam a jít přímo k ním. A aspoň se... Jsem zvědavý, jestli se objevím ve vzducholodi nebo někde jinde. Ježiši, co se tu děje? No, to bych toho chtěl moc, abych se objevil ve vzducholodi.